Ale říkal jsem si, že si třeba možná, jako tím zaručíme štěstí, že to tady tohleto, kdyby tam dneska zase bylo, tak bych byl jako úplně nejspokojenější člověk ever. Tady je zaručená 81 plus karta, takže předpokládám, že to bude 81 plus karta doslova. Sakra. Tak, máme tu 10 těchto peků, tak začneme třeba od konce. No. Okidoki. 8 trojka. Tak teď nepadne vůbec nic. Padne board. 8-5, výborně, 8-5 je skvělá. 8-5 je úplně super, jelikož 8-5 je akorát do jednoho ze zbísíček. Doufal jsem, že by mohlo těch flare tam být víc, ale 8-4 Ginter je fajn. Tak teď už by to mohlo být lepšejší. Yes! Haaland! Come on! Come on! Výborně! Kamaráde, ty zmizíš sice do SBCčka, ale paráda, paráda. A ještě Schmeichel, ty vole, tak tohle byl pek, nice. Mašina na góly, ano. Pojďme další mašinu na góly nějakou, no tak tady tato nebude asi úplně, ale Čech. Čech, OK, OK, to berem. Vacloš, to je v pořádku. Tak asi jsem si vybral jako štěstí už, jako já vím. Vybrané, no. Štěstí už je asi preč, jo, toto bych chtěl asi fakt moc, no. Jo. No, aspoň bordem jsme se rozloučili, Chimenezem. Tak pojď píku, pojď, dej něco super. Tak ty jsi byl teda štědrý, kamaráde. Ještě tu máme balíček zácných hráčů Electrum, tak bych byl moc rád, kdyby ten nás potěšil a dal nám ještě jeden walkout na závěr. Je to neobchodovatelné, tak pojď. Pojď. Tak ne. Aspoň 8-5, ne, to je piké zpět. To jsem úplně nechtěl. Aspilico je ta pika Marcos Asensio, tyjo. Tady tři borci španělští. Oni mají chemistry už v balíčku. A teď přichází to napínavé. Otevřeme to, jo. Teď se otvírá hoši Eusebio. Nebo Pelé. Nebo někdo úplně úžasný. Teď hlavně, ať se odešlo do klubu. Je v klubu. Vylosujme si první národnost, na kterou se podíváme. Pojďme se na ní podívat. Portugalsko, to je zajímavý začátek, co si budeme vyprávět. Kdyby tam byl Eusebio, tak ty vole, to by byl vrchol všeho. Není tam Eusebio. Eusebko to tentokrát nebude, dámy a pánové. Nevadí. Toč se. Německo. No. Nejsem si úplně jistý, jestli chci tady tuto národnost. To je jedno. Není tam. Drogbu bych asi bral, tak uvidíme, jestli ho budeme... Severní Irsko, to bych bral. Není tam. Není. Uvidíme, kdo dorazí teda. Nakonec. Ghana. To by asi nebylo až tak zlé. Ale není. Točme kolečkem dál, točme na Kamerun. To jsou samé zajímavé exotické destinace. Jako Kamerun bych bral samozřejmě taky. Nevadí, no, co jsem asi tak mohl čekat. Už nejsem tak natěšený, já už tuším, že to bude zlé. Skotsko, to je dál gliž, ne? Ale ten by byl zrovna celkem good, ne? Myslím si. Je to jedno. Srbsko, to ne. Srbsko, ne. Není tam ani Srbsko. Francie. To je zajímavá národnost. Tam toho může být hodně. Dobrého i zlého. No, může. Pojď dál. Česko. Takže bychom měli Pavlíka Nedvědového. Ne. Toč se kolečko. Anglie, ježíš, on je tam ten Lineker, hoši, on tam je zpátky. O co, že tam je ten Lineker zpátky? O co? Není. Karmu jsme neurazili tím, že jsme ho tam poslali. To jsem spokojený už teď, to je dobré, to je dobrá zpráva. Rumunsko Hadži, Rumunsko asi taky nechci. Není tam.
toč se kolo dál, toč se kolo štěstí, ukaž, co to bude. Japonsko, já se bojím. Já se bojím. Já se bojím. Ne, není tam, není tam, není tam, není tam, není, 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 není. Není tam ani pan Nakata. Irsko, to je co, ne, to taky není dobrý. To taky není dobrý, to taky není dobrý, to taky není dobrý, to taky ne, ne, ne a ne. Není dobrý. Pojď dál. Dánsko. Ne, počkej, to je jedno. V Dominikánské určitě není. A v Dánsku taky není, dobře. Jestli fakt padne ten Litmanen, tak to bude fakt smutné. To bude ještě horší než ten Lineker. Nigérie, to taky není dobré. Nigérie, ty vole, to taky není dobré. JJ Okocha. Jako jinak to byl docela sympaťák, jo, ale prostě ve FIFA ho nechceš. Tak come on, pojďme dál. Maďarsko, že být fakt ten Béla Puškáš? Já vím, že není Béla. Škoda. Škoda. Ale je to zase teda napínavé jak šráky Brazílie. Pojď, řekněte mi, že jsem ten dres zvolil správně. Řekněte mi, že je tam Brazílie. Po pozicích. Obránce to není. Záložník. To není. Útočník. To nemyslíš vážně! To si děláš prdá! Ty vole, tep 1000 do píči, to. Ty vole! Ježišmarja! To není možné! Hoši šťastné a veselé! Hoši šťastné a fucking veselé! To nemyslíš vážně! To nemyslíš vážně! To není možné! Ty vole, hoši, co se to tady do prdele stalo? To si děláš, ježišmarja, to není možné. To není možné. Já tomu furt nechci věřit. Teď se otvírá hoši Eusebio. Nebo Pelé. Nebo někdo úplně úžasný. Jo, to je někdo úplně top. Teď jsme ho poslali úplně v klidu domů. A teď hlavně, ať se odešlo do klubu. Je v klubu.